kapitola 7, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vymaluj sloupce 2, 4. Podívám se na Matýska, jak to dělá. Tak Matýsku, vymaluj sloupce 2, 4. Čáry má fuk. Máme tady štětec a budeme vymalovávat zeleně. Sloupec 2, aha, sloupec to je od zhora dolů. 4, to je tento sloupec. Pozor, abychom to nespletli s řádkem, takže sloupce máme vymalovávat. Tak jdem na to. Sloupec 2 a 4. Matýsek sloupec 2 vymaloval zeleně, tak já se budu trochu opičit. A sloupec 4 červeně. Pokud to uděláte jinak, vůbec to nevadí. Takže se dejte do práce a dejte si pozor, abyste nezaměnili sloupec se řádkem.